na sobotní frekvenci Proglasu. Tento pořad připravilo Trans World Radio. Vítejte u poslechu pravidelného pořadu Trans World Radio, který pro vás připravujeme každou sobotu. Od mikrofonu vás dnes zdraví Kateřina Hodecová. Tento pořad se zaměřuje na vztah s Bohem v jeho nejrůznějších podobách. Někdy rozebíráme biblické texty, někdy jdeme po určitém tématu a jinde zveme lidi, kteří jsou schopni vyprávět svůj příběh. Často nelehký, takový, který bychom si my sami nikdy nevybrali. Možná jste slyšeli o události z loňského srpna, kdy se v Dolomitech odehrál obrovský sesuv půdy, pod kterým zahynuli i tři lidé. Jedním z nich byl muž, Čech, a jeho žena byla podle médií těžce zraněná, hospitalizovaná v nemocnici. Ukázalo se, že situace byla trošku jiná. Ženě se jako zázrakem nic nestalo. A dnes ji tak vítám u sebe ve studiu. Mým hostem je dnes paní Jana Balvínová. Dobrý den. Dobré ráno. Paní Jano, já jsem tady naznačila, co se tak zhruba v té Itálii stalo. Můžete trošku popsat konkrétněji, o co šlo? My jsme se vydali s manželem na dovolenou ráno, v úterý ráno jsme vyjeli. Moc jsme se na tu dovolenou těšili, nejeli jsme tam z nějakého svých velkých tuch, ale prostě jsme chtěli jet do hor, protože hory k nám vždycky mluvily o té velikosti Božího stvoření a vydávali jsme tuto cestu Bohu, modlili jsme se za to, hlavně za bezpečný návrat, protože máme dvě děti. A vy jste jeli bez nich? My jsme jeli bez nich, oni byli na táboře Royal Rangers. Přijeli jsme tam k večeru, zaparkovali jsme na oficiálním záchytním parkovišti u lanovky, šli jsme se projít a plánovali jsme, jak druhý den vyrazíme, v kolik hodin. Modlili jsme se, měli jsme radost toho, že jsme spolu a modlili jsme se i za naše děti na táboře. Prostě prožívali jsme opravdu šťastný čas spolu a potom začalo pršet, tak jsme utíkali do auta se schovat a na to parku ještě v tu dobu ještě přijelo další auto německých turistů. A v té době, kdy jsme si povídali, tak se 2 kilometry od nás asi pravděpodobně stala přívalová srážka, která uvolnila půdu a došlo k 4-kilometrovému prudkému sesuvu. My jsme se nacházeli v místě, kde už ten sesuv měl 2 kilometry za sebou, takže už měl opravdu velký grády. Sesunulo se celkem 100 kubíků zeminy. A když se ten sesuv dostal na to parkoviště, na tu rovnou plochu, tak vlastně jsme stlo úplně všechno, co tam bylo. Všechny auta, zasypalo to lanovku až površek, zasypalo to tu budovu, kde se prodávají ty lístky nebo ty tikety. A pak ten sesuv pokračoval dolů až do vesnice, kde tam prošel jedním domem úplně skrz a zasypalo to komunikace. A tam jako už ten sesuv končil, už to dál nepokračovalo. Nás to vlastně zcela jako nečekaně smetlo. My jsme uviděli to, co se na nás valí opravdu v poslední vteřině. Tu chvíli jako by mě napadlo utíct, ale to je nemožný, to bylo tak rychlý. A asi by to bylo pro mě fatální, kdyby se mi podařilo otevřít dveře auta. Vlastně nás to smetlo do koryta říčky, která vedla k vesnici. Bylo to tak, že jsme vlastně v saltech nás to valilo z prudkého srázu dolů. Tam byl, myslím, přepad asi 30 metrů, že? Tam byl první přepad, byl 30 metrů, to vím, že byla strašná rána. A pak ještě po cestě byly umělý přepady 10-metrový. Jsem moc ráda za to auto, který jsme měli, protože to hodně ochránilo. Mě teda hodně ochránilo. V první nárazech se vysypaly okýnka, takže všechno to blato a ty kameny a to dřevo a všechno, co ten sesuv valil sebou, se nám nasypalo do auta.
bylo to hrozný, jo, asi se to nedá předat, ta hrůza, jo, to, co vidíme ve filmech, mně přijde teď takový jako divný, umělý, jo. Samozřejmě ty lidé, kteří to filmují, nemůžou přesně vidět, jak to probíhá, ale vím, že to bylo hrozný. A v jednu chvíli jsme se zastavili, to vím, že manžel ještě v autě byl, ale pak došlo k dalším kotrmelcům a já jsem s tou už potom troskou auta, protože to bylo asi kilometr, co nás to takhle valilo před sebou, jsem se zastavila na takový, tehdy jsem si myslela, že je to skalka, ale byla to taková umělá jakoby hráz, která korigovala vodu při jarních táních. A zůstala jsem tam viset, auto mi drželo pouze nohy, takže třetinu těla jsem měla v autě, dvě třetiny těla mi visely z toho auta ven a vlastně jsem byla metr od toho sesuvu a dívala jsem se do té průrvy, do té vody, jak se tam valí, jaký valí ty obrovský kameny, stromy i s kořenama, prostě jsem viděla tu obrovskou sílu toho živlu. A čekala jsem, co bude. Byla jsem prostě připravená, že zemřu. Křičela jste o pomoc, nebo jak jste reagovala vlastně, když se to stalo? No, když jsem viděla, co se na nás valí a v těch saltech, tak vím, že jsem křičela Ježíši, zachraň nás. To bylo v tu dobu. A když jsem tam potom ležela a čekala jsem, že když mě to tam ještě schodí, takže zemřu, tak jsem jen zavolala na manžela, jestli tam je, ale uvnitř jsem věděla, že tam není, jo. Ale prostě zavolala jsem, kdybych jsem se náhodou třeba mýlila. Bohužel už tam nebyl a myslím si, že tehdy už byl po smrti. Víte ten okamžik, kdy ho to vystřelilo z toho auta? Vím ten okamžik. Vím, že to bylo předtím, než jsem těsně přistála tam. Vím, že ho to vystřelilo. Ono i mě to vystřelilo, dobře, že mě to vystřelilo, protože to auto už bylo tak zdeformované, že už by se tam člověk nevlezl. Takže vím, kdy to manžela vystřelilo a vím, že v tom sesuvu, jo, a mám tu naději, že zemřel rychle, protože se tam nedalo dělat nic. Mám tu naději pro něj, že to bylo pro něj rychlý i pro ty dva další německý turisty, kteří tam zemřeli. Vy jste pak čekala docela dlouhou dobu na to, než vás najdou záchranáři. Mm-hmm. Paní Jano, jaké to je ležet vlastně ve tmě? To se stalo v 9 hodin večer. Mm-hmm. Ležet ve tmě, v zimě, mokrá, v podstatě polozavalená tou troskou auta a čekat na pomoc. Na co jste myslela? No já jsem měla, ta moje duše se tak nějak jakoby rozpůlila. Jedna jakoby čekala na smrt, jo, protože my všichni víme, že jednou zemřeme, ale nikdo pořádně neví, jak to probíhá, co nás čeká. A ta druhá část duše jakoby začala nějak jako fungovat, jo. Já nevím, snažila jsem se teda vyprostit, co nešlo, podkládala jsem si hlavu kamenama, vedle mě trčel z auta kus molitanu, jo, který byl teda nacucaný vodou, tak jsem si říkala, když ho vyždímu a vypustím to na sebe, tak to bude sice strašná zima, ale ten molitan mě bude chránit, jo. Jo, prostě ta druhá část duše začala nějak fungovat, nějak jako šlapat, jo. A vím, že mi byla strašná zima, zkoušela jsem, jestli mi fungují nohy, protože jsem si v první moment myslela, jak jsem dopadla na ty záda s tím autem na ten beton, že jsem si zlomila páteř nebo něco, ale díky bohu nic takového se nestalo. Byly to asi 3 hodiny a já jsem, protože nejsou znala těch záchranářských akcí nebo jak funguje horská služba, to já nevím, jsem si prostě myslela, že musím vydržet do rána. Manžel říkal, že mají být teplá, což se taky potvrdilo, protože měl nastudovaný servery, jaký má být počasí, on by prostě do risku nikdy nešel a se mnou už vůbec ne, že jo. A tak jsem jenom si říkala, musím vydržet do rána, ráno mě určitě někdo najde. Přestávalo pršet, tak jsem už měla tu naději, že mám šanci z toho vyváznout, že k dalšímu sesuvu doufám nedojde, ale nebylo to jistý, jo. Nevěděla jsem, jaký mám zranění, mohla jsem mít vnitřní zranění, mohla jsem tam dlouho umírat. Já jsem viděla fotografii vašeho auta i těch dalších. To je opravdu neuvěřitelné, co z toho auta zbylo, či spíše nezbylo.
Měla jste nějaký hysterický záchvat? Ne, neměla. Neměla tam, ale ani nemůžu odsoudit nikoho, kdo by v téhle situaci ten hysterický záchvat měl, protože to si člověk nenacvičí. No. Posloucháte pořad na sobotní frekvenci Proglasu. Někdy je to tak, že indispozice je příliš velká, takže Kateřinu Hodecovou teď vystřídala Lucie Endlicherová, ale to není tak podstatné, jako je podstatný příběh našeho dnešního hosta, Jany Balbínové, která je tady s námi ve studiu. Jano, my jsme skončili v té chvíli, kdy jste visela nad tou strží, kudy se tedy hnala to kamení, ty stromy, to všechno. Vy jste říkala, že jste vůbec neměla žádný hysterák, žádnou paniku. Přišlo to potom? Přišlo to potom až po asi 5 dnech, kdy jsem ještě byla v italské nemocnici a došlo takový bouřce, která tam je asi běžná, ale to je taková ta bouřka, která ve 3 hodiny udělá úplnou tmu. Jo. A jsem ráda, že jsem se to tam prožila, protože pak už jsem takový problémy neměla. Měla jsem prostě obavy, že se najednou oknem řítí zemina, kameny. Přitom to bylo nesmysl. Jo? Měli jsme v 5. patře městečku, ale jsem ráda, že jsem si to prožila a že jsem si to prožila ještě v té Itálii. Byli tam lidi, kteří mě i hned pomohli. Jo? Že vůbec v té italské nemocnici byli úžasní lidi. Jaká byla vlastně ta vaše záchrana? Vy jste říkala, že jste počítala s tím, že vás najdou tak ráno. No, to jsem si myslela, kdo ví, kdyby to tak bylo, jestli bych to vůbec se toho rána dožila. Ale stalo se to, že vlastně záchranáři, horská služba, hasiči dostali avízo, co se stalo, takže protože se to dostalo do vesnice, tak že prioritní záchrana byla lidí ve vesnici. A další část se šla podívat nahoru Klanovce, co se stalo. Tyto informace mám pouze z internetu, kde ty rozhovory s těma záchranářema byly. Ale říkám, nemám důvod tady těm zprávám nevěřit. Říkali, že byli v úplném šoku, protože ty místa dobře znali a teď bylo to všechno úplně zasypané kamenama. Ty auta, která byla smetena z parkoviště, tak ta padala jenom pár desítek metrů, protože byly na kraji parkoviště, takže oni tam prohledávali všechny ty auta, jestli tam nejsou nějací lidé. To naše auto bylo hned u té lanovky, takže jsme byli v tom největším tahu. Proto jsme byli až tak kilometr od toho parkoviště. Některý záchranáře napadlo, že se nevydají cestou zpátky po silničce, ale že to vemou cestou toho sesuvu, kdyby náhodou ještě někde nějaký auto bylo. Já jim jsem za to moc vděčná, že prostě podstoupili tohle nepohodlí, protože mě objevili za 3 hodiny po tom, co se ten sesuv stal. A když jsem uviděla umělý světla, tak jsem volala, až jačela o pomoc, aby mě slyšeli. Mávala jsem z toho auta, pak když jsem viděla, jak na mě míří z druhé strany toho sesuvu ty čelovky, tak jsem si říkala, jo, a teď mám šanci, že se z toho dostanu a že se vrátím dětem domů. Vy jste říkala, že vám celou dobu pracovala hlava. Pracovala vám i jenom tím směrem, co by se dalo udělat pro tu vlastní záchranu, anebo tam už v té chvíli byly nějaké otázky směrem k Bohu? No, v tu chvíli, když jsem tam ležela, tak ne. Jo, tam prostě ta hlava začala pracovat na co je zvyklá, jo. Na co byla zvyklá ve výchově, v rodině, v práci, ten stres. Prostě byla zvyklá nějak fungovat, jo. Takže tam jsem ty otázky směrem k Bohu neměla, protože jsem byla i v takovým psychickým šoku, protože najednou z minuty na minuty se úplně všechno změnilo v mém životě a byla jsem spíš v takovým šoku. K tomu přemýšlení došlo až potom té nemocnici. Záchranáři vás tedy odvezli do nemocnice. Zvládala jste s nimi komunikovat anglicky, když jste byla takhle v šoku?
Ano, to fungovalo. Jo, tady je třeba dobrý to, že oni se tu angličtinu taky učí, jo, takže nemluví složitě a asi jsou i vytrénovaný, jako co k těm lidem si můžou, nemůžou dovolit. Ještě bych teda chtěla říct, že ty záchranáři hodně riskovali život, než se ke mně dostali. Já si toho moc vážím. Kolikrát si neuvědomujeme, co tady ta zaměstnání nese za riziko, nesou za riziko a oni vlastně se vydali, asi se nějak uvázali, nevím, byla tma, moc jsem to neviděla, přes ten přesuv se ke mně dostávali. Vím, že jsem jim tam akorát anglicky říkala, že jsem měla ještě manžela v autě, aby ho hledali. A takže tam 4 zůstali, 4 mě odnášeli. Když jste se dostala do nemocnice, jak rychle se ukázalo, že jste v pořádku v podstatě? No, já jsem se tam dostala po půlnoci do nemocnice a začali na mě dělat všechny možná, zkoušeli, jak fungují vyšetření. Pak mě ještě poslali do nějaké větší nemocnice, kde měli lepší ultrazvuk. Takže já jsem vlastně až do rána probíhaly různá vyšetření a vypadalo to, že je to dobrý, takže mě tam ještě nechali na takovým tom urgentním příjmu asi do 12 hodin druhého dne a pak mě přemístili na oddělení chirurgie, kdy se ukázalo, že nemám žádná vnitřní zranění, že nemám žádné zlomeniny, že všechno, co mi bylo, bylo akorát povrchový zranění. Možná nějaký otřes mozku, ale vlastně zázračný. Jinak. Ještě pořád tohle byla ta doba, kdy ten mozek byl v šoku a nepracoval v otázkách směrem k Bohu, nebo tady už ty otázky přišly? Jak už jsem se potom dostala na ten pokoj té chirurgie a měla jsem za sebou všechno vyšetření a policejní výslechy a umývání a všechno možné, tak jsem prostě se ptala Boha, co jako se stalo. Měla jsem v sobě vnitřní pocit, že manžel nežije. To jsem měla, ale měla jsem i tu naději, že se otevřou dveře a povezou ho. A pak, když odpoledne přišla policie s tím, že manžel opravdu nežije, odešli, tak vím, že jsem volala domů, protože tam taky tu naději živili, že se manžel najde. A vím, že pak, když všichni odešli a měla jsem po těch telefonátech, tak jsem začala přemýšlet o existenci Boha, jestli věřím v toho všemocného Boha, o jakým jsem si myslela, že věřím. Jak to vypadá, když člověk po takové situaci takhle přemýšlí? Co všechno se vám honilo hlavou? No, ptala jsem se Boha, jestli opravdu je. Prostě nechápala jsem, když jsme tu cestu Bohu vydávali. Modlili jsme se i za to, že pokud tam nemáme jet, tak tam nepojedeme, jo. Jen ať nám dá vědět, ať nám ukáže, jo. Když jsme se modlili za šťastný návrat, prostě jsem si říkala, tak Bože, jak to je, ty jsi naše modlitby neslyšel, nebo nejsi tak všemohoucí. Bylo to těžký, ale trvalo to jenom, byla to jenom otázka hodin, jo, kdy jsem prostě prošla tady tím obdobím, já jsem spochybňovala vůbec tomu, čemu věřím, tomu, čemu věřil manžel. Ptala jsem se, kde jsou všechna ta zaslíbení, kde to všechno je, že to najednou skončilo. Křičela jsem k Bohu, ať mi ho vrátí. Co tomu udělalo přítrž? Přítrž tomu udělalo, to nebylo jakoby přítrž jako z minuty na minutu. Jo. Bylo takový postupný přemýšlení, hledání. Vzpomněla jsem si na spoustu lidí, kteří byli Bohu oddaní a zažili hodně těžké věci v životě. Jak to byly ty naše známé biblické postavy, jako byl Job nebo Noemi, taky naši předci i současníci. Jo. Vzpomínala jsem, ještě když vycházel časopis Etos, tam byly články o lidech, kterým třeba zemřeli děti nebo sami byli smrtelně nemocní. A vím, že to mě hodně, hodně pomáhalo tehdy a teď se mi ty vzpomínky všechno tak jako ukazovalo a já jsem si říkala, ale tyhle lidi nestratili víru. Oni zažili otřesné věci a neotřáslo to s jejich vírou. A rozhodla jsem se, bylo to jakoby rozhodnutí, že já chci jít prostě touhle cestou,
Jo. Když to dokázali lidi, spoustu lidí přede mnou, zástupy svědků, který tohle dokázali, že tam ta cesta musí jít, že tam ta útěcha a důvěra k Bohu zase musí přijít. Jak to bylo s vámi dál? Vy jste byla v pořádku? Jak dlouho jste byla v nemocnici? Já jsem tam byla vlastně od té středy nebo úterý od půlnoci do neděle. V neděli mě odvezli do České republiky. Ještě jsem tam pak prošlo zase spousta dalších jiných vyšetření, jestli se něco neukáže, protože jakoby se tomu moc nevěřilo, že mi svým způsobem nic vážného není. Jo. Byla jsem prostě vyčerpaná, unavená, bolelo mě celé tělo, ale nebylo to nic vážného. Vy jste zmínila Joba. On říká, nahý jsem vyšel z lůna, matčina, nahý se tam vrátím. Vy jste na tom byla vlastně podobně. Já jsem na tom byla úplně stejně, protože vlastně to, co jsem měla na sobě, ze mě ostříhali a neměla jsem vůbec nic, jenom ty prstýnky na ruce a jinak vlastně o všechno jsme tam přišli. Neměla jsem vůbec nic, ale ani mě v tu chvíli třeba nenapadlo modlit se za to, že potřebuji ani kartáček na zuby nebo něco takového. Jo, prostě jsem řešila v hlavě jiné věci, ale už si použil jiný lidi, který napadlo, že potřebuju prostě nějaký materiální věci k tomu životu a jak zdravotnický personál, tak vlastně i lidi z toho městečka Pieve di Cadore mě začali nosit věci, kupovat, nosit věci, hygienu, oblečení. Jo, to bylo taky pěkný v tom, že lidi věděli, že v té nemocnici je tam nějaká žena, která přežila sesuv, tak mi nosili oblečení různých velikostí. Jo. A některý bych opravdu uplavala, ale oni se nestratili, já jsem to pak rozdala tady v Čechách, to oblečení. Dokonce, což mě jako hodně překvapilo, tam na mě i vybírali peníze, jo, zdravotnický personál, i od lidí zvenku jsem dostala nějaký peníze a když už jsem ty peníze měla, to bylo zajímavé v tom, že nikdy ten člověk mi je nedal osobně, vždycky to po někom poslali, takže já jsem vlastně ty dárce neviděla, jo. A když už jsem ty peníze měla, tak někoho napadlo třeba, že abych si ty peníze měla kam dát, tak mi někdo koupil peněženku, jo. Abych si tu peněženku měla kam dát, tak mi ještě někdo přines novou kabelku. Jo? Prostě ty lidi se tam tak neskutečně starali a hlavně mě moc pozbuzovali. I když třeba neuměli anglicky, uměli italsky, tak mě moc pozbuzovali. Jo? Já jako jsem si tam nepřipadala jako sama někde v cizí zemi bez ničeho. Ale jako opravdu se mě snažil udělat takový prostředí, abych to zvládla. Když jste přijela domů, tak vás čekalo setkání s dětmi? To ještě ne, protože oni byli na tom táboře a já jsem se domluvila vlastně s vedením tábora. Oni věděli, co se stalo a tím, že na tom táboře nebyly mobily, takže tam bylo malý riziko, že se to doví dřív než ode mě. Takže jsem se s nima domluvila, že je ještě nechám na tom táboře, protože sama jsem měla strašně málo fyzické síly a musela jsem to rozcházet. Když jsem se vrátila domů, tak mě začali navštěvovat lidi a já jsem na to byla strašně vděčná, protože najednou ve mně byla taková láska, každýho jsem chtěla obejmout a byla jsem šťastná, že je vidím. Jo. Chodili lidi z rodiny, navštěvovali mě lidi z církve. Byla jsem u rodičů, aby se o mě postarali, takže moje mamka, kdo u nás zazvonil u dveří, toho posílala do ložnice za mnou. Bylo to pro mě moc důležitý. A jaké tady bylo potom setkání s vašimi syny? No bylo to nejtěžší věc v životě, kterou jsem kdy zažila. Jo, když jsem ještě byla, ještě ležela v té lůžnici a oni přilítli s takovým rozdářenými úsměvy z toho tábora plný zážitků a to, že mě vidí a hned se zarazili, protože když mě viděli, tak viděli, že něco v nepořádku, že se něco stalo. Takže říct svým dětem, že jim jejich milovaný tatínek zemřel, bylo to nejtěžší, co jsem v životě zažila. Jak to přijali, tu zprávu? No, všichni jsme pak leželi a brečeli. I s rodičema. My jsme tady hráli tu píseň Aj keby někvitol fík a ona tady nezněla náhodou. Ona pro vás byla hodně důležitá. Bylo pro mě důležité, když jsem ležela v Itálii v té nemocnici a znovu jsem jako hledala
víru v Boha, důvěru, tak tahle píseň mě hodně, hodně pomohla. Jo, to byla píseň, kterou jsem zpívala, která mi jako mluvila z duše to, co jsem chtěla Bohu říct, a nabíjela mě takovou novou naději. Bylo to vlastně, jak tady ta chvála, tak Boží slovo, kdy jsem si vlastně začala znovu připomínat některé verše. Vy jste měla Bibli? Já jsem Bibli neměla. To je jediné, co mi v Itálii nedonesli, českou Bibli. Ale musím pozbudit posluchače k tomu, opravdu učit se verše z paměti. Člověk někdy přijde do takových krizových situací, kdy to vyznání verše, vyznání ty Boží pravdy strašně pomůže. Takže ty verše, které vám zněly v hlavě, tak byly z paměti. Ano, ano. A já teda jsem člověk, který se z paměti těžko učí, ale opravdu jsem za to ráda, za to, co jsem se kdy naučila z paměti, protože vyznávat Boží slovo jako by znovu mě obnovovala tu víru, tu cestu za Bohem. A opravdu mě to, jako, jak já říkám, zahřívalo ten vnitřní motorek jít dál. Jaké bylo poslední rozloučení s vaším manželem? Jestli se dá říct o pohřbu, že byl pěkný, tak byl pěkný. O pohřeb se mi postarali starší sboru, on manžel byl taky starším. Já jsem nechtěla, aby na pohřbu mluvil nějaký oficiální mluvčí profesionál, který Zdenka neznal. Spíš jsem chtěla, aby tam měli odvahu mluvit bratři, kteří Zdeňka osobně znali. A starším jsou za to moc vděčná, protože to nebyl pohřeb v tom pravým slova smyslu, ale bylo to takový díkovzdání Bohu za manželův život, za to, co dělal pro církev, co dělal pro lidi, jak ovlivnil lidi kolem sebe. Takže to bylo takové rozloučení s velkou nadějí, že manžel je v nebi. Na Rádio Sodomu posloucháte pořad na sobotní frekvenci Proglasu, který vysíláme také v programu Radia Proglas. Dobrý den, přeje dnes od mikrofonu Lucie Endlicherová. S Janou Balvínovou mluvíme o tom těžkém zásahu, který zažila v loňském roce. Jano, ono to vlastně není tak dlouho, ono to stalo v srpnu. Půl roku. Máme únor. Jaká je pro vás teď ta doba? Za těch půl roku, když to zpětně vemu, vím, že jsem se třeba hodně změnila ve vztahu k Bohu. Víc ho hledám a nacházím. Jo. On člověk, když mu je hej, tak třeba tu potřebu takovou nemá, jak když opravdu prožívá těžké věci. A jestli něco vnímám víc než předtím, tak to, že Bůh je s námi, že nás nese. Ono, já to řeknu tak jednoduše, že vím, že je se mnou, ale opravdu to intenzivně prožívám. Vím, že jsou na cestě, že si spoustu věcí neumím vysvětlit, ale myslím si, že důležitější je důvěřovat, než rozumět. Jo. A vím, že to hledání ještě bude pokračovat, ale za ten půl rok musím říct, jak mě Pán úžasně uzdravuje. Já třeba jsem ze začátku měla v nemocnici stažený žaluzie, že nemůžu vidět ty hory. Teď už jsou ve stavu nejen, že jsou schopná prohlížet fotky a videa, ale toužím se tam podívat na ta místa znova, což by pro mě bylo v tu dobu úplně nepředstavitelné. Vím, že Bůh rozumí mý bolesti. Jo, nevím, proč to dopustil, protože on dopustil nebo nezabránil tragédii, ale přitom mě úplně nadpřirozeně zachránil. To jsou věci, kterým vám nevysvětlím, kterým nerozumím, ale mám tu důvěru. Pokud mě to v něčem změnilo, tak v tom, že daleko víc vidím váhu slova, jak těch biblických veršů najednou jsou pro mě hlubší, silnější, tak i ve chvalospěvech, co zpíváme, tak i mluva mezi námi lidma. Najednou tu váhu slov vidím úplně jinak a přiznávám, že některé chvalospěvy nejsou schopná teď zpívat, protože tomu prostě nevěřím.
Jo, nechci se dotknout nějakého autora chvalospěvu, já si vážím lidí, kteří jsou schopni vůbec něco složit. Víc teda teď zpívám chvály, které jsou zhudebněné biblické verše, jo, ale pak jsou chvály, které nejsou schopná zpívat, jo, kde třeba se dává najevo Bohu, jako, že se může stát cokoliv a já přesto tu víru budu mít, jo. Nejsou schopná třeba zpívat, ať se hory zřítí do moře. Jo. Protože vím, že se utrhl kousek jedný 3000metrový hory a vím, co to bylo za hrůzu. Jo. A vím, že jsem tu cestu k Bohu musela znovu hledat. Takže vím, že když se hory zřítí do moře, tak si myslím, že už nebude ani co řešit, jo, protože to bude zkáza. Ale nejsou teď vidím, že některé slova, které třeba zpíváme, anebo které mezi sebou si povídáme, že jsou dost často lehkovážné a že třeba si ani neuvědomujeme, co říkáme a že kdyby se to opravdu stalo, si neuvědomujeme, co by to znamenalo. Takže nevím, jestli to říkám srozumitelně, ale opravdu přemýšlím víc nad tím, co zpívám, co čtu, co říkám. Zmínila jste, že nevíte proč. Chtěla byste vědět, proč? V začátku jsem chtěla vědět, proč se to stalo. Jo. Dneska, ne, že bych nechtěla, ale myslím si, že to by to nebyla odpověď na 2-3 řádky. Jo. Myslím si, že všechno, co se děje v našich životech, má význam, má nějaký důsledky. A vím, že se to nedozvěděl ani Job, ani Noemi, který jako prožívali těžké věci, ale našli tu útěchu v tom, že našli znovu Boha, našli znovu víru. A i když my třeba víme, že za Jobovým tragickým příběhem byla jakoby sázka v nebi, jo. My to víme, protože to čteme, že jo. On to nevěděl, ale já si myslím, že tam bylo ještě víc než nějaká sázka v nebi. Už jenom to, jak to ovlivnilo lidi za jeho doby, jak to ovlivňuje nás. Myslím si, že je to všechno daleko složitější, než my si představujeme. A proto si myslím, že odpověď na úmrtí mýho úžasného manžela není tak jednoduchá. A věřím, že on ji zná. A že já se jednou dovím. Ale myslím si, že asi ne tady na zemi. Mluví k vám Pán Bůh? Já věřím, že jo. Mluví ke mně skrz spoustu věcí, lidí. Opravdu, když mi někdo z začátku říkal, teď se tvým manželem stane Bůh, když se ztratila toho fyzického, pozemského, tak jsem si to neuměla představit. Teď si myslím, že jsou na cestě, kdy opravdu vím, co to říká to slovo, že mým manželem je teď Hospodin. Posloucháte pořad na sobotní frekvenci Proglasu. Kdybyste se chtěli k našemu povídání připojit a poslat nějakou otázku, tak se můžete ozvat prostřednictvím SMSky nebo e-mailu. Tady jsou kontakty. Pište nám na e-mailovou adresu studio@radio7.cz nebo SMSky na číslo 608 566 773. My už jsme mluvili o tom, že ta reflexe probíhala, pořád nějak probíhá a určitě ještě probíhat bude, protože pořád je to půl roku a to je celkem krátká doba. Ale stejně bych se ráda ptala na to, co jste za tu dobu zažila, co vás to naučilo, jaké to pro vás bylo. Mm-hmm. A vy už jste zmínila, že pro vás důležití byli lidé. A přesto vím, že lidé jsou vždycky takovou alfou a omegou v podobných situacích. I z vlastní zkušenosti znám to, jak těžké je přiblížit se člověku, který prožívá něco tragického, něco složitého, něco, co ten druhý sám nezažil. Jaké bylo pro vás setkávat se s lidmi? No, už v Itálii, kdy mi vlastně tam personál umožnil telefonování, dal mi telefon na pokoj, tak už tehdy pro mě bylo důležité, že lidi sebrali odvahu a zavolali mi. Já si toho vážím, protože oni nevěděli, jak se budu chovat, jestli někam nepošlu, nebo co budu dělat. A třeba nevěděli, co mají říct.
A vím, že jsme prostě třeba jenom spolu brečeli do telefonu. Jo. Stačilo vám to? Mně to moc pomáhalo. Moc mě to pomáhalo, že jsou lidé, kteří to se mnou nesou. Že v tom nejsou sama, že v tom nejsou opuštěná, ale že prožívají ostatní lidé a modlí se za nás, snaží se nás pozbuzovat a brečí s námi, protože jsem ráda, že mi nedávali žádný výčitky, že jsme jeli někam na dovolenou, že mi většina nedávali nějaký rádoby ty instantní rady, ale opravdu to se mnou nese tím, že plakali s plačícími. Je možné v takové situaci tomu člověku říct, já nevím, proč se to stalo, nerozumím tomu, pomůže to? Jo, vím, že když mi volal náš pastor, tak jsem hned mu říkala, já prostě ničemu nerozumím, a on mi odpověděl, ale já tomu taky nerozumím. A tehdy mě to strašně pomohlo, jo. Normálně člověk by si řekl, tak pastor by mohl zavolat za A, za B, za C a jedem. Ale to by člověka spíš zranilo, ublížilo mu to, jo. To, že mi lidi nevysvětlovali, proč se to stalo, nedávali instantní rady, to mi strašně pomohlo. I když taky jsem se s tím trošku setkala, ale nebylo to v nějaký velký míře. Možná je to pro nás zase takové varování, že někdy tohle to děláme mnohem víc, že se snažíme nabídnout ty rady a nebo nějaké hodnocení místo, abychom s tím člověkem jenom byli. No, to je, jak já říkám, takovej ten syndrom Jobových přátel, kteří přišli za Jobem, ne s ním tu jeho tragédii, a přitom taková ta touha vysvětlit ty věci a najít příčinu upozadila tu lásku k tomu blížnímu. A ty rady, to hodnocení, protože přeci nějaký důvod musí být, si člověk řekne, proč se to stalo, tomu zraněnému člověku ještě ubližuje a dobíjí ho. Jo. Já vím, že když jsem se taky doslechla nějaký takovýhle věci, co mi někteří lidi říkali, i když je pravda, Jobovi přátelé měli dobrý úmysly, i ti moji přátelé taky měli dobrý úmysly, tak vím, že to bolelo, že jsem mlčela, ale vím, že Job ten nemlčel, ten byl na ně docela ostrej, takový to s vámi vymře veškerá moudrost, jo, protože se ho to rozlobilo, jo, a myslím si, že na to jsme si asi obecně měli dávat pozor, že když se opravdu něco někomu stane a má těžké chvíle, že to je to poslední, co potřebuje, aby mu někdo třeba začal vyčítat, že nežil tak zbožný život, jak se tvářil a podobně. Jo. My vlastně, to není ani náš úkol někoho zhodnotit, odstřelit, odsoudit, ale náš úkol je ten prostě pomoct lidem, třeba za ním přijít a hodinu s ním brečet, pomůže daleko víc než nějaký nápad, co jsme asi udělali špatně. Stejně, kdyby jsme něco udělali špatně, tak už to v tu chvíli stejně bylo zbytečné to řešit. Jo. Ještě něco, co vás ta doba naučila, co jste díky tomu objevila, co dneska vidíte jako plod toho? Mám daleko víc ráda lidi. Vidím důležitost církve. Jo. Vždycky jsem chodila do církve, měla jsem tam přátelé, ale teď najednou vidím daleko větší bohatství v církvi, než jsem viděla předtím. To, že se můžu na lidi spolehnout, že se za nás modlí, to, že když potřebuju, tak mi pomůžou s klukama. Jo. Vidím prostě tu praktickou lásku v církvi a najednou teď zpětně vidím, jaký blbosti třeba člověk řešil předtím v životě. Jaký nesmysly, že v obraze toho, co se stalo, to byly fakt blbosti, jo. A děje se to v církvi, že se řeší nepodstatné věci, jo. Že se nepostaví tak ty priority, co je důležitý a co jako už jako není nutný. A co je tedy ta priorita? Co dneska vidíte jako prioritu? Můj vztah k Bohu, výchova dětí, předat jim to, co člověk může zvířím předat, aby se nedostali do nějakých problémů.
ale předat jim to, čemu věří, aby oni sami se pak rozhodli ve svém životě. Vidím to jako to nejdůležitější. Opravdu chytit se Boha a přesto lesí to všechno řešit. Já jsem to řešila i předtím. Jo? To není tak, že bych teď jako se úplně změnila, jo? Ale teď to vidím daleko víc. Jo? Ve světle té tragédie vidím daleko víc, než jsem viděla předtím. Je s vámi program na sobotní frekvenci Pro glasu. Moc děkujeme vám všem, kdo jste se ozvali SMS-kami. Přišlo vám tady, paní Jano, spoustu povzbuzení, spoustu poděkování od Jirky, od Vojtěcha, od Anny, od Mariany. A taky přišel příběh od Renáty, která zmiňuje, že i oni zažili s rodinou autohavárii. Zajímalo by ji, jak se vyrovnáváte s tou vnitřní bolestí, s tím šokem, s tím, že vlastně člověk ztratí tu jistotu a ví, že už nikdy nebude vědět, co bude zítra. Já jsem se třeba s tím šokem vyrovnávala a doteďka se s tím vyrovnávám tím, že prostě opravdu to vybrečím. Jo, jako já si myslím, že slzy jsou úžasný boží dar, protože toto napětí v těle a v té duši dokáže uvolnit. Vím, že nevím, jestli tady zítra budu, jo. Ale jakoby se s tím vyrovnávám, takže můj život je spolu s Kristem ukryt Bohu. A život mých dětí je spolu s Kristem ukryt Bohu. A to stačí. Nevím, jak to jinak říct. Říkám, když třeba někam pouštím samotné děti, tak si uvědomuji, že se mi nemusí vrátit. Jo. Ale vyznávám to, že můj život je spolu s Kristem ukryt Bohu. A že mě můžou čekat ještě v životě další bolesti. Ale najednou to mám víc odevzdanější všechno, než před tou havárií. Jakou má tedy člověk vlastně naději pro život? Když to říkáte takhle, tak tam opravdu není žádná jistota tady na zemi. Není. Ale já prostě to vidím tak, že my tady žijeme krátký život. Často plný trápení a honění se za něčím. Ale věřím, že nás čeká prostě ten život na věčnosti, který už bude věčný a úžasný. Ale záleží na tom, jak se k tomu postavíme tady. Jestli si budeme žít ty svoje životy, anebo se opravdu rozhodneme a vydáme svůj život Bohu a přijmeme odpuštění. To je to, co mě nabíjí úplně takovou naději, energii do toho života jít dál, protože manžel byl člověk úžasný. On vydal život Ježíši Kristu a nejen, že ho vydal, ale on opravdu žil tak, aby se líbil Bohu a pracoval na tom. To si myslím, že jeden z důvodů, proč jsme měli opravdu nádherný manželství, takový to manželství, kdy se lidi zamilují a pak ta láska roste a roste. A my jsme spolu byli 14 let a byli jsme víc a víc jednotnější, víc a víc jsme si rozuměli. A já jsem doufala, že nás třeba nějakých 20 let čeká, ale nestalo se. Takže jsem se ptala Boha, proč? Jo, to bylo nádherný, fungovalo to. Ale pak jsem si uvědomila, že spousta lidí touží po krásném vztahu. Myslím si, že většina lidí potom touží, ale málo kdo ho zažije. Já jsem mohla zažít těch 14 let vedle člověka podle Božího srdce a za to Bohu moc děkuji. Vy mluvíte o naději, která není tady na ten svět, ale pro život věčný. A já vím, že váš manžel tohle často zdůrazňoval, že to bylo jeho velké téma. Bylo, vím, že manžel, bylo to asi půl roku předtím, než zemřel, měl ve sboru kázání o tom být připraven zemřít zítra. Jo, být připraven, nevím, jak to říct. On o tom dost často mluvil, ale přesto doufal a modlil se, aby se dožil dospělosti dětí, aby je stihl vychovat. To se bohužel nestalo. A na nás každýho čeká smrt, ale mám pocit, že někdy žijeme tak, že
si myslíme, že nás se to jakoby netýká, anebo týká, až nám bude z toho. Ale ono to není pravda, my vlastně tady zítra vůbec být nemusíme. A já vím, že můj manžel je v nebi. Já tomu věřím, protože jsem ho znala, vím, jak žil každodenní život, že ta jeho víra nebyla pouza, ale že to byl opravdu každodenní věrný život Bohu. A vím, že manžel toužil potom slyšet jednou od Boha, služebníku dobrý a věrný, nad málem si byl věrný, ustanovím tě nad mnohým, vejdi v radost svého pána. A já prostě věřím, že on vešel v radost svého pána a že tam teď. To je pro nás, pro všechny velká výzva, abychom to nestratili a abychom se toho drželi, protože bychom to rozhodně určitě rádi slyšeli také. To určitě není něco, co člověk přeje jenom manželovi, sousedovi, blízkému příteli, ale co si přeje taky sám pro sebe. Je pravda, že kdybych jako byla ateista, tak bych asi upadla do těžkého zoufalství, protože bych věděla, že už ho nikdy neuvidím, že už se nikdy nesetkáme. Ale teď tu naději pro ten věčný život mám. Paní Jano, já vám moc děkuji, že jste s námi dneska byla, že jste nám svůj příběh vyprávěla. Na závěr jsme vybrali písničku, kterou měl manžel rád a která je přesně o tom, která je o tom, že člověk jednou odletí a bude s Bohem, zaklepe na nebeskou bránu a vejde do toho místa, které je mu připraveno. Tak moc děkuji, že jste nám na tu naději ukázala, že jste nám ji připomněla. Kéž ji máte pevnou a kéž roste každý den. Děkuji. Taky děkuji. Naslyšenou. Loučí se Lucie Endlicherová.